se před 26. kolem e-pojištění CZ ligy ocitla na posledním místě tabulky a potřebovala tak doma proti Brnu zabrat. Zbrojovka v Jihlavě v české nejvyšší soutěži ještě nevyhrála. V 5 vzájemných zápasech na Vysočině se 4x radovali domácí a jednou se soupeři rozhodli smírně. Jako první se ke střele dostal Marin Popovič, který nastoupil poprvé v základní sestavě Vysočiny. Pěkně se uvolnil ve vápně po centru zprava, s jeho střelou ale Dušan Melichárek neměl větší problémy. Hosté byli herně lepší, ale po celý první poločas se do výraznějších šancí dostávali domácí. Tuhle ránu Lukáše Zoubelého vytáhl Dušan Melichárek na roh. A po něm a následném závaru hlavičkoval úplně volný Davis Ikau. Z Dobřevna úplně prázdné brány. Ještě víc si musel lotyšský útočník vyčítat svoje selhání v 35. minutě. Ikauniek se řítil úplně sám na Dušana Melichárka, ale míč si nechal utéct a brněnský golman ho odvedl do bezpečí. V přestávce vypálil z dálky brněnský kapitán Pavel Zavadil, ale míč poslal jenom na tribunu za bránou domácí. Na druhé straně po rohovém kopu nejdřív hlavičkoval nepřesně Michael Rabušic, míč ale do brány dotlačil další bývalý hráč Brna Lukáš Zoubele a Jihlava vedla 1-0. To Jakub Řezníček, i když se dostal do velmi dobré palebné pozice, vystřelil hodně nepřesně. Hosté herně odešli a Vysočina byla nebezpečnější, jenže Davis Ikauniek pokračoval v zahazování šancí. Jako v 73. minutě, kdy z úhlu nedostal míč před vzdálenější tyč. O chvíli později neuhlídal po standardní situaci Jihlavy v brněnské vápně Tomáš Jablonský Jakuba Fulneka a bylo to 2-0. Byla zoufale, k ničemu vážnějšímu se její hráči nedostávali. S touhle střelou Tomáše Jablonského neměl Matěj Rakovan problémy. Potom ještě jedním dílem pokračoval seriál zahozených šancí Davise Ikauniekse. Po nadějném breaku vypálil spoza vápna mimo bránu. Až minutu před koncem základní hrací doby se lotyšský útočník dočkal. Brňané spackali rozehrávku. Jakub Fulnek dal Ikauniek svůj míč před prázdnou bránu a tohle prostě nešlo nedat. 3-0. Hosté končili zápas ve frustraci, kterou ukázal i Jan Polák. U faulu na Pavla Dvořáka mohl být rád za žlutou kartu. Jihlava se ziskem 3 bodů dostala aspoň dočasně na 14. nesestupové místo a na Brno jí chybí už jen 3 body. Redaktor deníku Sport Michal Koštuřík ohodnotil úroveň zápasu 5. Za nejlepšího hráče vybral Jakuba Fulneka, tomu dal 7.